Ahoj, jmenuji se Billy. Mám IQ 6000 a právě jsem se hacknul tvého počítače. Koukám se do tvého kalendáře 17. září 2020 a dívám se, že od 9 hodin tam nic nemáš. Vlastně, nikdy tam nic nemáš. Chtěl jsem ti předat novou poznámku, ale nechápu styl tvé organizace, a tak si raději sám zapiš, že 17. září 2020 od 9 hodin se koná Hackerfest, který je letos celý online. Stejně jako si teď konečně i ty.